My se taky se domníváme, že toto je skutečně nástroj, který nás může společně, pak když se uspokojíme, znovu se vrátíme k té vnitřní svobodě, tak a uspokojíme se, tak můžeme vytvářet opravdu něco, co tady na té planetě ještě nebylo. Vrátil bych se ještě možná k té občanské smlouvě. Jeden z největších sociálních projektů, možná v historii, aspoň známe, byl projekt anglického, to byl podnikatel, filozof, sociolog nebo socialista Robert Owen. On realizoval v Americe projekt, jmenoval se to Nová harmonie, odkoupil od nějakého mormona prostor, kde vznikalo nějaké společenství. On to odkoupil a budoval. Byla tam prakticky realizovaná trojčlennost, ale skončilo to neúspěchem a nezdarem, protože on neměl vyrovnané právo a povinnost. On měl pouze právo. A na tom to proskopalo. A proto my tvrdíme... A konkrétně řečeno, neměl tam tu základní pracovní povinnost. Předpokládám, že lidé tím, že mají prostě nějaký ušlechtilý projekt, on jim dává i ze svého spoustu energie, financí a tak dále, a nejenom on, takže lidé jako to s vděčností budou povyšovat. Ale to byla právě ta utopie, protože tam to nebylo vyvážené, ta miskava prostě nebyla vyrovnaná. Takže proto my hovoříme o tom, že je potřeba se dívat na to, že z toho pohledu, to je právo, je potřeba, aby bylo vyvážené povinnosti. A uprostřed to rozhraní, proto hovoříme o té triádě, o té trojnosti, i mluvíme i o dualitě, tak stojí uprostřed to těžiště. Ještě bych tak tomu obrázku řekl, že tak jako u toho Michelangela, toho Michelangela, který z nimi prostý media, tak ona je ve skutečnosti tady, tady je spára, je sice absolutně, nebo tady my vidíme, ale je tam. No. A v té spáře, čili tady jeden vrchol je rodina, druhý vrchol je kulturní organizace, ale v té spáře je občan, který jinak má všechna práva tady obcí. Jo. Čili on spojuje obě trojnosti, ve všech se angažuje on, ve všech řečí ne on. Jo. Čili tady má práva, ale jeho postavení ve skutečnosti jako jedné osobnosti. Jo. Tady. Tady odsádí uvažuje na dvě strany. A co je jako by to možná ta individuální duše, jo? Ten subjekt, to jako já. To je ta duše, ano. Čili tím dělá vlastně z dvojí trojnosti troj jedinost. On je ten, co z toho dělá tu jedinost. Jo? Ale aniž by to nějak totálně zmátil. Čili on zaujímá to postavení, jako kde máme brány. Jo, možná tady pán přišel uzavřít. Já jenom nakonec řekl ještě jednu poměrně důležitou informaci. Na čem jsme se zhodli s mnoha diskutujícími i s představiteli politických stran, občanských aktivit a hnutí. Když jsme jim řekli, že pro nás je důležité definovat si pojmy, tak bylo opravdu sympatické, že každý to jako přijal, uvítal. Je potřeba si vydefinovat základní pojmy, jako svoboda, říct si, co to je skutečná demokracie a tak dále. No, protože na základě toho se potom daleko lépe pochopíme. Takže proto jako i součástí toho našeho webu je samostatná oblast, ještě to není naplněná, no, protože web jsme spustili teprve asi před týdnem, takže stále na tom intenzivně pracujeme, ale i na tuto oblast bychom vás rádi upozornili. Vstupte do toho, pomožte nám utvářet ty pojmy tak, ať se v nich zorientujeme, protože pro nás odráží život sám. Takže třeba tady jsme se hodně bavili o svobodě. A to pokládám za naprosto zásadní. Pochopit skutečný a pravý význam svobody. To je pro mě cesta k sobě. Takže mi dá fungovat jak asi Wikipedia, ne? Je to, má to ten charakter, ty materiály. Dali jsme to do těch pilířů DSO, do tam pilíře totality. Tam se ve všech třech sférách, které jsou tam zmontené, to zvíte, na jakých švindlech a podvody a na jakých většiných působí. A pak jsou tam pilíře TSO, kde se dozvíte všechno, včetně teda té definice, co je to svoboda, co je to inteligence, jo, co je to výchova, co je to péče. Prostě, co se tam bezprostředně týkalo, jo. Je potom ještě další spousta pojmů, které je třeba vycizelovat, ale pro potřebu toho TSO to zatím není nutné. Nicméně máme tam na to
připravené jako, jako okénko, kde bychom ten pojmu dostávali, jo, později. Teď jsme měli spoustu práce nad tím, co jsme dali na ten rozpříč. Kávě, v kolik zítra teda to začne? Tak, a zítra začne Evička v kolik? 9. Děkuji. A ten pan přijde v kolik, jak jste říkal? On by měl přijít na 9, tak my se domluvíme, že třeba o 9:30, jo, mezi 9:30 a 10:00 bych to tak viděl, tak na půl hodinky uvidíme. Možná, že vás to zaujíme, že se to třeba budeme Libor Vinč. A je to se společností pro reformu... Strana pro reformu společnosti, děkuji. Tak. Opravdu je to jako poměrně jako velice zajímavý systém toho, toho jináčního vyvázání ze současnosti to návrh. Je jedna z možností, tak je to. Někdo třeba pokládá za utopii, ale když to domyslíte, že důsledku je velmi zajímavé. Takže stále se hledají nějaké cesty, nějaké formy, jak se uschopnit a vyvázat z toho centrálního sevření těch světových nadnárodních korporací a nebo těch jednotlivců, kteří vládnou. Nedal by se tak dělat nějaký dialog z lídry politických stran. A dialog na jaké téma? No tak na jaké téma. Jako, ale kdo by měl ten dialog vést? Proč na nás nebo o čem? To by nebylo, že to dialog by měl. Cože? No jako proč ne? To je to není politická strana. To není politická strana. Proč to si já to říct? To je politická strana, jenom to řeší, proč na nás je politiku, ne? No, to si nám dá, to si nám já jako jenom upozorně na jednu věc, že politika, politická reprezentace zatím pořád nezná pojem občanská společnost. A proč nevlastně je především? Proč nevlastně je politika jenom jedna ze tří? Ale tak o tom to je, vidíte na tom na to. To byla diskuse o tom, o těch materiálech. Jako by budeme potřebovat nějakou politickou stranu, nebo respektive tak bylo by moudré, kdyby byla nějaká politická strana. Přesně tak, tak si to myslíte. V případě by se diskuse zúčastnili organizátoři té politické strany, a to my nejsme.